Doufám, že se nikdo nám nestratí, že nikoho nebudeme hodit po krstním lese. A to je asi z té strany zatím všechno. Kvůli jedný se tady bude podávat oběd, takže na ty místečky, co jste dostali, každý máte nárok na jedno jídlo a plus jeden. Letošního 7. ročníku jarního běhu Kunratickým lesem se zúčastnilo celkem necelých 80 lidí vzhledem k nepřízni počasí. Jinak bylo přihlášeno téměř 90 lidí. Závod organizuje Pražský sportovní klub za pomoci Hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy a přispívá i sportovní hasičská federace. Má se o dva závody, běží se 5,2, běží i ženy. Na závodě tuším se postavilo asi 10 nebo 12 žen. Kdo chce, tak běží desítku, 10,4. Tam jsou 4 kategorie bez žen. Jinak všichni závodníci odstartovali v pořádku, doufám, že se v pořádku vrátí. Nejlepší budou odměněny cenami a tombolou bohatou. Ten je dlouhý asi 800 metrů, tak se na něj nějak vyšetřete. To říkal. No, ten je dlouhý. Ale až budete... A je tam už verze 2.0, to je už integrovaný. 5, 4, 3, 2, 1, hop!